Já bych se chtěl zeptat, jestli se setkáte i s Ačke, jako hráčema Ačka, jako Chelsea. No, musím říct, že mám na to hodně dobrý vzpomínky. Sice jsem byla zraněná, takže jsem hodně času trávila v tom tréninku, v té budově u chlapů, ale asi to by podle mě to budeš mít nejradši, tuhle historku, že jsem byla ve výhřece sama s Masonem Mountem, takže pro mě asi no, pozor. to Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích o tv Sport.